Dělení číslem 8 strana 3 cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jste vypočítali rychle a správně. Vybarvěte žlutě. Jdeme počítat. Toto cvičení počítáme se zavřenýma očima. Takže si je zavřete. Já říkám příklady. Vy se snažte počítat. Říci výsledek dříve, než já řeknu. 72 děleno 8.

Třicet dva děleno osmi čtyři, čtyřicet děleno osmi pět, čtyřicet osm děleno osmi šest. Nula děleno osmi, nula. Sedmdesát dva děleno osmi. 9, 64 děleno 8, 8. Oči otevřete a já si myslím, že v sešitě, potom až to budete dělat, tak si můžete vymalovat žlutě všechny příklady, jejichž výsledky jste řekli rychleji nebo stejně rychleji jako já. Tak fajn.